jsem rád, že jsi šťastná. Na něčem jenom mě záleží. Jsem připravená znovu se zamilovat. Nie, to jsem nehovorila o něm. A o kom? Víš, že za toto by si šel sedět aspoň na 5 rokov? Já jsem Jakub. Greta. Čo máte rád? Čo rád robíte? Osudy obľúbených hrdinov a hrdiniek pokračujú. Nikto tu skladbu nehral tak ako on. Ľúbim ťa. A teba. Dunaj k vašim službám od 23. januára na Markíze.